nového videa a dneska je to vlog z naší krátké návštěvy Brna s Klárkou, ano, to je ona. A my se právě chystáme na naší oblíbenou veggie party, ale to až večer a teď je čas oběda, takže jsme ve Forkis a dáváme si burger a já ještě u toho vyřizuju nějaký věci. Dorazil i Filip s Nemlékem, takže naše parta je kompletní a můžeme vyrazit. Vital Vibe oslavil svoje páté narozeniny a já jsem opravdu ráda, že jsem u toho mohla být, protože tam bylo asi tucet dortů a já jsem je všechny mohla ochutnat. Všechny tyhle záběry naprosto vystihují atmosféru, která vždy je na veggie party a já doufám, že na té další se uvidím právě s tebou a když ne, tak aspoň u dalšího videa. Na viděnou, tvoje Fín.